Sada 4 zlatých a stříbrných mincí připomíná 310., 311., 312. a 313. peruť RAF a je první v sérii věnované létajícím hrdinům druhé světové války. Rok 1945 a 2015 má obrovský symbol a u těchto příležitostí Česká mincovna udělala úžasnou věc. Velmi omezené limitované sérii jsme emitovali asi 200 kusů sad ve zlatě a 500 kusů sad ve stříbře. Slavnostního křtu těchto mincí se zúčastnil i brigádní generál Emil Boček, který od roku 1944 působil jako letec 310. stíhací perutě. Lítal jsem na tom pověstným Spitfireu Mark 9. To byl skutečně jedny z nejlepších mašin. Zaprvé jsem měl velké štěstí, že jsem přežil tady tu havarii po ten startu a za druhé jsem se jednou vracel z Německa pro poruchu motoru a nakonec jsem si přistál na mateřském letišti. Záštitu nad slavnostním křtem převzal starosta městské části Praha 1 Oldřich Lomecký. Myslím si, že i ta vzpomínka nejenom na ty, co se dožili dnešních dnů, jako byl generál Boček, pan plukovník Vranský a další, připomenutí dnešních leteckých sil bylo takovým krásným momentem a samozřejmě já jsem i moc rád, že byl také zmíněn památník nebo pomník okřídleného lva a že si toho všichni ti, kteří se účastnili našeho osvobození, nesmírně váží. Autorem pamětních mincí je akademický sochař Zbyněk Fojtů, který jako dominantní motiv zvolil heraldické symboly ze znaků perutí, tedy lva, čápa, jestřába a cep a řemdich. Aneta Lednová, Televize Praha.